Freeride je v podstatě pro každýho. Je to pro vynikající lyžaře, kteří si chtějí užít jízdu v hlubokém sněhu nebo strmý, úzký žlaby, ale je to i pro začátečníky, lidi, kteří jsou třeba horší lyžaři, ale zamilovali se do ski touringu, do ski alpu a potřebují zlepšit svoje lyžařské dovednosti. Takže freeride rozhodně doporučuju a doporučuju ho úplně každému. Tak jsme tady a na penzionu a je potřeba se podívat na zásadní věci, které kontrolujeme vždycky při každé túře. Za prvý je to počasí. Počasí vždycky kontroluju prostřednictvím Meteo Blue, protože vždycky tam zadám jakoukoliv destinaci na světě, téměř jakoukoliv, a s relativně velkou přesností ta předpověď funguje. Nikdy to není dobrý udělat samostatně a věřit jenom jedné předpovědi, takže je fajn to zkombinovat třeba s Mountain nebo Snow Forecast, jsou velmi podobný. K tomu si přidávám vždycky tady tuto aplikaci v telefonu, což je počasí a radar, kde využívám především ten radar, který velmi přesně předpovídá nasouvání oblačnosti a především srážek. K tomu je dobrý, když už jsme teda tady v Rakousku, tak se rovnou podívat na předpověď počasí, která je nedílnou součástí lavinové předpovědi na Lawinen.at. Laviny, co si budeme povídat, je další předpověď, kterou musíme vždycky zkontrolovat. Jo, takže rovnou si to rozklikneme, Lawinen.at, vidíme celý Rakousko, vidíme, jak v Tyrol, tak teď kliknu na Vorarlberg, trojka nad hranici nebo nad výškou 2200 metrů, pod ní jednička, což koresponduje s tím, že tady je málo sněhu. Když se podíváme, jaký tam je problém v těch sněhových vrstvách, tak vidíme, že to je starý sníh, alčné, a potom je to převátý sníh a de facto se jedná o všechny expozice. Tohleto všechno, co se lavin týče, si zítra ještě ověříme přímo ve středisku, kde jsou tabule s těmihle informacemi. Na freeride používám nějaké mapy, používám nějaké knihy, knižní publikace, a ať už jsou to mapy 1:25, Alpenvereinový, nebo třeba tyhle ty speciální freeridové mapy, které mají tu obrovskou výhodu, že tam jsou vyznačený ty jednotlivé freeridové oblasti. Tady konkrétně v té oblasti Arlbergu od modrých přes žluté po červené, co se obtížnosti týče. Tam, kde je to riziko pádu lavin ještě zvýšené, tak vidíte, že jsou vykřičníky na mnoha místech. No a pak je tady důležitá věc, a to jsou místa, které jsou pro freeride zapovězený, a to jsou tyhle šrafované oblasti, které slouží jako prostor pro zvěř, a jsou to vlastně klidové zóny. Jo, do kombinace s mapou geniální pomůcka 21. století, a to jsou Fat Maps, mobilu placená aplikace. Vidíte, že nám vykreslí ten terén, který my si z mapy vlastně nedokážeme úplně přesně představit, ale tady ta 3D fotografie toho terénu nám už dává nějakou představu o tom, jak to vypadá. A když k tomu ještě přidáme tady Activity Freeride, tak nám to ukáže i možnosti, nebo respektive sjezdy a výstupy, které absolvovali lidi před náma. Takže ne, že bychom měli slepě přímo po té trase, ale máme zase nějaký vodítko, podle kterého se můžeme řídit a můžeme si potom sami upravit tu trasu. A vidíte, že tady konkrétně to koresponduje s tím, co nám doporučila paní domácí. Takže všichni máte nabitý telefony, nebo zítra budete mít, a v nich máte uložené číslo na Rakouskou horskou službu, což je 140.
A freeride prostě těch minimálně 100, 105, 110, když máme hodně sněhu 115 je úplně ideál. No a stejně tak jako tam máte namontovaný trošku jiný vázání, než máte na ski alpech, je robustnější, nebo bato, který já v podstatě po všech klientech dneska vyžaduju na freeride, tak je nějaký druh airbagového batohu. Baťohu samozřejmě je lopata se sondou, lavinový vyhledavač máme na těle hnedka od rána a můžeme vyrazit. A co je důležitý, pravděpodobně si někam šlápnem, takže v batohu máme pásy a to nejdůležitější, lavinová výbava je v batohu, skvělý. Tak jo, takže si pojďme udělat kontrolu vyhledavačů. Jestli jste ready, tak se do toho můžeme asi pustit, ne? Dáme si tady pásy a vyšlápneme se na druhou stranu, tam vidíte další partičky guidovaný. Jo, tak pojďte pěkně v klidu, vzdálenost mezi váma nějakých 3-5 metrů, jenom ať si nešlapete po patách, jo? Dobrý, tak jo kluci, tak jsme nahoře, tak dobrý, ne? Máme to vyšlapaný. Tak utrpení je u konce, teď začne sjezdík. Tadyhle bude trošku bitka přes to sedílko se zhoupnout do toho údolí, kde by ten sníh podle toho, co jsme si nakoukali předtím od té lanovky, tak by tam měl být. Tak si sundáme si pásy, nachystáme se na sjezd, napijeme se, ale pořád u toho něco budeme dělat, jo? Přepnout boty na sjezd, dotáhnout boty tak, jak jste zvyklí, zkrátit hole, protože nahoru jste měli trošku delší. Hele, to bylo docela dobrý svezení, jo. Je fajn, vždycky, když nevidíte, tak jet za někým, kdo vám udělá stopu. Už ta stopa vám vytváří nebo dělá ten terén plastický. Nebo ta postava. A sledujete tu postavu a vidíte, jestli někde dostane bombu od nějakého tvrdého sněhu, nebo se propadne do nějaký díry. Jo, myslet u toho. Dobrý kluci, tady máme docela hezkou lineu, ještě ne úplně rozježděnou. Jo, pěkný žláb, tady jsme na bezpečném místě, vždycky je dobrý si zastavovat na bezpečných místech, jo. Podívej se, tady nad náma nic není. Dobrý, jedeme, jakmile nasadím do oblouku, může do toho najíždět další. Tak kluci, travers je vlastně vždycky neúplně ideální směr jízdy. V traverzu jsou vždycky důležitý rozestupy. Jo, ze dvou důvodů. Za prvé, aby jsme nezatěžovali ten svah příliš, a za druhý, každý další v té stopě je rychlejší. Takže abyste se nedojížděli a nemuseli přibržďovat. A přibržďovat tím, že vyjedete a prudce brzdíte. Takže vždycky s rozumem a vždycky buďte trošku ve větším rozestupu, jo. Dáme rozestup 50 metrů, jedeme, jo.
Tak jak se vám to líbilo dneska? Bolo to super, akože v tom zmysle, že sme zbierali tie skúsenosti v teréne. Možno sme si nezajazdili taký super powder, lebo samozrejme videli sme, aké sú podmienky, ale videli sme, vedeli sme si porovnať tú predpoveď a to, čo sme si naplánovali s tou reálnou situáciou v teréne. Já jsem na vás viděl trošku takový zklamání, že vlastně jsme celou dobu se snažili utíkat té partě velký, co šel za náma. A vlastně jsem viděl takový zklamání na vás, že jsme je pustili před sebe. Ale teď už víte, že to asi až taková ptákovina nebyla. Jo, ze dvou důvodů. Protože za prvý to byli kluci místní, 2 místní gajdíci. A za druhý, co vám nejvíc pomáhalo v té difúzce? No ty věty stopy před náma, ty pomůžou. Jo, přesně tak, protože nahoře to byly relativně široký pláně s poměrně velkým množstvím takových drobných terénních pastiček, kam velmi často šlo spadnout a nebylo do toho vidět. A tady jsme měli alespoň nějakou plasticitu toho terénu, takže za mě ne vždy ta první lajna za takovýhleho počasí je to, jako co chceš. Jo. Za mě tohle bylo daleko příjemnější jet a mít aspoň nějakou věc nebo nějakou stopu, který se můžete okem chytit a máte představu o tom, jak ten terén vypadá. Fajn. Co se dělo dneska víme a zítra se vrátíme tam, kde jsme byli odpoledne. Vezmeme všechno, co jsme měli dneska a uvidíme, půjdeme si pojezdit některé ty žlábky z Schindlerspitze. Nebude to žádná asi prašanová hitparáda, ale zase ty žlaby mají docela pěkný sklon, nejsou moc široký, takže zase by to mohl být pěkný freeride, protože freeride není jenom jízda v hlubokým prašanu, v podstatě bychom měli umět zvládat všechny typy sněhu a trénink děláme to. Když se podíváte, jaký je počasí, tak i to má dost zásadní vliv na výběr terénu. A určitě v takovémhle difúzním světle nebo v mlze není dobrý vybírat si na ježdění široký pláně. Pro takovéhle počasí jsou potom ideální různý žlaby, kde máme po stranách skály a můžeme se chytit okem těch skal a i tak si to užít v takovémhle horším počasí. Takže tady na Schindlerspitzi třeba, když se podíváme, tak je celá řada těch žlabů, do kterých my zkusíme najet z té druhé lanovky. A už tady z té lanovky si můžeme ty terény přesně nakoukávat, podívat se, kde do toho najedeme, kde můžeme udělat nějaký pauzičky, kde můžeme najít nějaký ostrůvek bezpečí, kde se všichni znova se skupíme a tak dále. Kluci, tady máme parádní lineu, už je to opravdu prudký, takže jak to pojedeme? Pojedeme to rozhodně po jednom, minimální rozestup tady bude minimálně 50 metrů. Tady najíždíme traverzem do tohoto žlábku. Dejte pozor, tady ještě pořád na tom hřebínku můžeme zavadit o nějaký šutr. Tenhle úzký vršek, pokud se budete bát a nebude vám to vyhovovat, klidně se slajdujte a potom si užijte tu spodní část toho žlabu. Já najdu nějaký místo, kde se budu moct schovat pod hranu a tam na vás počkám, jo? Tam se znova skupíme. Dobrý, jste připravený? Já jo, takže můžeme vyrazit.
Tak jo, kluci, podívejte, parádní žlábek, takže dvě možnosti nechávám na vás. Buď přejedete ještě ten ostroh a pojedeme tu druhou lineu, anebo pojedete hnedka tady dolů, jo. Pojedeme v 50 metrových rozestupech a někde tadyhle pod těma skalama já najdu místo, kde se znova skupíme, počkáme se. Jo, vypadá to dobře, máme dobrý sníh, hezký sluníčko teďka, tak si to pojďte užít. Kluci, naučíme se tady jednu věc a to je, jak se připravit do sjezdu prudkého úseku, protože vždycky vy začnete točit lepší lyže, pokud už jsou ve spádnici. Když je máte šikmo svahem nebo přes vrstevnici nebo po vrstevnici, tak to jde daleko hůř. Takže děláme to tak, že zapíchneme jednu patu hodně hluboko, druhou patu hodně hluboko, a vlastně si nachystáme lyže do směru jízdy. Takže si to teďka vyzkoušejte, nachystejte se, ať jsme tady takhle ready. Tady koukejte, spousta lidí, nebo téměř drtivá většina, najíždí tady těma traverzama sem. A relativně málo najíždí lidi tady z toho vršku. Já jsem si už v předchozí jízdě nakoukal tu možnost, kudy se tam dá najet, tak bychom to mohli teďka vyzkoušet. Jste dobrý lyžaři, tak se úplně nebojím toho, že byste to nezvládli, tak se pojďme se o to pokusit. Tak borci, díky za hru. Máte to za sebou, jsme na sjezdovce, můžete si schovat splachovadla. Jo, a teď opatrně, velmi opatrně sjedeme dolů po sjezdovce, už jsme unavený, aby jsme, nedej bože, si neublížili tady mezi lidma na zledovatělý pistě. Byla by to škoda, tady jsme si hezky zalyžovali. Takže já vám ještě jednou díky za hru a vidíme se příště. Tak něčím. Ach, ty vole, šála.